Hledáte nové nájemce? Hledáte netradiční nájemce? Díky unikátní a zbrusunové konferenci RC Start vás propojíme se zástupci e-shopů a podnikových prodejen, kteří hledají svůj prostor v shopping centre a dalších komerčních prostorách. Konference RC Start se koná 6. února roku 2020 v Kajřištenském paláci na Malostranském náměstí v Praze. Těšíme se na vás.